Zdravím vás u instruktážního videa, ve kterém si ukážeme, jakým způsobem si přepošlete své peníze z OneCoin na své osobní konto. Pokud máte tedy na svém cash account peníze, tak si ukážeme, jak si je poslat na své bankovní konto. Jako první se ujistěte, jestli máte v profilu správně vyplněné své bankovní údaje. Pokud nemáte, vyplňte si do první kolonky jméno a příjmení, dále jméno banky, vyberete si zemi, kde máte banku, vyplníte své číslo účtu v mezinárodním formátu, neboli IBAN, a potom už jenom Swift code, což je číslo banky, a dáte uložit. Pokud se vám údaje uloží, najedete na Cash Account a zmáčknete toto tlačítko. Zde napíšete částku, kterou chcete vybrat, zvolíte metodu, kterou chcete peníze poslat, takže my zvolíme bankovní převod, do poslední kolonky zadáte své transakční heslo a dále už jenom potvrdíte. Bankovní převod byl tedy zadán a zhruba do 5 dnů vám dorazí vaše peníze. OneCoin má sice ve stanovách, že ty peníze můžete čekat do 10 dnů, ale stává se zřídka kdy, že by někomu ty peníze nedorazily do těch 5 dnů. Já vám tedy přeji mnoho úspěchu a těším se na vás u dalšího videa.